Jenže člověk není zvíře a má rozvinout tu svou druhou stránku ducha. A tudíž, jak probíhají dějiny, tak a vzniká větší a větší poznání, tak se musí spolu s rozvojem rozumového poznání zvyšovat i poznání v náboženský neboli morální, to je v podstatě stejný. A to musí být v harmonii a z božského úrovně je připraveno, že jakmile předstihne ten technický rozvoj nebo rozumový rozvoj výrazně ten duchovní, tak nastává kalamita. A kalamita dvojího typu. A to buď válka, nebo řádění živlů. Protože živly jsou přímo řízeny, jsou ruce boží a jsou přímo řízeny anděli, kteří to tady mají na starosti u nás. Píší o všelijakých ufounech a tak dále, ale ve skutečnosti jsou to anděle v těch vyšších vibračních úrovních, kteří nás stvořili, proto jsou to Elohim, jo, a kteří umožnili každému duchu, co v nás je, skrze to tělo se více přiblížit, rozvinout k tomu, k dokonalosti, k božímu, k duchovní dimenzi, neboli k životu věčnému. No a civilizace zanikají v tom okamžiku, kdy definitivně je zastaven duchovní vývoj, tak taková nemá smysl další existence a proto jich kvantum zaniklo. A takový obraz typický je ta Sodoma Gomora, jo? A teď jich vyrabou v poušti, v Sáře, na Sibiři a tak dále, těch zaniklých civilizací habadějí. My máme civilizaci, která už je zaznamenaná a která měla různá náboženství na celé země kouli byla. Každé náboženství je ctihodné, některé se víc přibližuje pravdě, některé míň se přibližuje pravdě. A po ovoci poznáte ho, to, který přivede největší rozmach, je to nejvyspělejší. A není třeba uvažovat, v dokonalé náboženství být nemůže z principu, protože Bůh je nekonečnost a není pochopitelný konečným teda duchem a konečným rozumem. Čili oni takto ten takže má mimořádný význam se poučovat z dějin, to už znali Římané a římský náboženství a antický náboženství, který byly antický, římský a čínský, byly nejvyspělejší tehdy na země kouli. Dospěli do určitého bodu stagnace a v podstatě i perský se modlili za vyslání toho, který by ukazatele cesty neboli vtěleného Boha, Syna Božího a atd. A to se stalo Ježíšem Kristem. Ten přinesl čisté křesťanství a čisté poselství, ale neměl ho komu sdělit, protože elity byly padlí, zaměřený na majetky a všechno ostatní. A jenom ti negramotní v poušti anebo v stepi izraelské židé byli ochotní z řad esejců, kteří byli nejzbožnější a nejopravdovější židé, ho poslouchat. To byl skupina Jana Křtitele a v kumránských jeskyních. A vydal poselství, které bylo zachycené, ne třeba úplně dokonalé, nebo se mu nerozumělo, ale naprosto čistý a kdo má úsilí, tak
tak se nakmitá a pochopí. I když pak přišel zápas s mocnými z tohoto světa, 300 let bojovala velmoc s nějakým pouštním kazatelem Ježíšem, až nakonec Konstantin řekl, že to, respektive přes svou matku, že to je neporazitelný a že teda proč by se s tím pral, když se může dohodnout. Dohodnul a přizpůsobilo se to Ježíšovo poselství tak, aby bylo snesitelné a pochopitelné pro vládnoucí moc. A vzniklo konstantinovské křesťanství a tím se římská říše prodloužila její existence o těch 300 let. A lidstvo pokračovalo dál a tedy první stupeň úpadku čistého poselství Ježíšova je těch pět koncilů, které upravili, co vlastně je a co není, co Ježíš říkal a neříkal a všechno ostatní bylo zničeno. Všechny ostatní záznamy, aby nebyly hereze. Protože Konstantin řekl, když chcete státní náboženství, tak to musí být jednotný a ne, aby v každém údolí si hlásali něco jiného. Jo? Měl taky část pravdy. A ve své době to zaslouží si pozitivum a tedy. Teď to trvalo a nastal vývoj středověku a ve středověku určitý stupně sestupu a pádu toho čistého poselství Ježíšova. První stupeň byla válka úpadku, byla válka proti Katarům nebo Albigenským, kdy takzvaně svatý Dominik chodil přemlouvat z herezí a když neuspěl, tak tam papež vyslal loupežníky a povraždil, kdo se tam vyskytoval. Jménem Ježíše Krista. To si každý dovede představit, že jménem Ježíše Krista lapkové z celé Evropy se vrhli na Katary, který byli vegetariáni a byli daleko přísnější a vlastně věrnější křesťani, údajně následovníci Máří Magdalény. To byl první. A zase to jaksi stabilizovalo, protože pokrok nebyl nějak velký, až dostoupilo vliv peněz a kupčení dostoupil vrcholu a začal se prodávat stupenky do nebe ve formě odpustku. Prodavači odpustků prošli celou Evropu a byli úspěšní až na Prahu. To má své důvody. Tady narazili a vzniklo husitství. A to husitství a husitský vojska se odlišovali od katarských vojsk, že kdekoliv se utkali v bitvě stoupenci Katarů a křižáků, tak Kataři byli strašně poraženi. Bytí jak žito. A kdykoliv se utkali husiti s křižákama, tak bez ohledu na počet byli křižáci bytí jak žito. Tato věc něco ukazuje. Totiž ti husiti dostávali energii z ducha, jo? A to je, říká se, šílence není možný přemoct, jo? Protože ten má nezvyklou sílu. Zrovna tak přesvědčenýho bojovníka není možné zdolat. Čili došlo k rozštěpení křesťanství na katolíky a evangelíky, z nich každý měl půl pravdy. Něčem pravdu, něčem míň. A nastaly války náboženské.
náboženská válka je protimluv. To je těžké rouhání. To je obě strany proti sobě stojící, říkají jménem Ježíše Krista jdi zabít tam toho druhého, protože ten si nemyslí toto a toto. Jo? A čili takhle jako rozštěpení na protestanty a katolíky už je znak druhého stupně úpadku a bylo doprovázeno následným poslední vlastně čistý, relativně čistý křesťanství bylo v gotice a končilo u nás Karlem IV. A tam začal potom ten úpadek a ten úpadek se stupňoval přitom narůstaly schopnosti a možnosti a rozrůstala se věda. A věda je vlastně poznávání funkce Ducha Svatého ve hmotě, neboli Boží vůle ve hmotě, rozumem. Je-li takto chápána, je čistě kladnou záležitostí. Je-li chápána, že nic než hmota neexistuje a tohle je pravda, tak to je základ ateismu a pád. A to se pozvolna prosakovalo celým 19. stoletím a tak se připravovala největší katastrofa evropských dějin a lidstva a to byla první světová válka. První světová válka prostě znamenala konec Bene Evropa, to je relativně klidné a vyspělé, i když předtím už titíž křesťani vyvražďovali Afričany a jakýkoliv tohle kmeny a vytvořili kolonie a zotročili, protože byl nastolen satanský princip, který je přímo zakázán všem třem hlavním náboženstvím, a to jest islámu, židovství a křesťanství, a to je úrok, neboli úžer. Přímo zakázaný. Židi to mají jen mezi sebou, jen pravou jen, ale a úrok znamená, že jakkoliv získaný peníze jinak než vytvářením hodnot. To není dovoleno, protože to bylo někde ukradeno. No, to nemůže vzniknout sám od sebe. Ale to je systém. Systém organizace společnosti, který na tom spolehá. A to neznamená, že jsou podnikatelé a podnikatelé. A sice uvedl bych podnikatele Kladný, řekl bych duchovní, a u nás Tomáš Baťa. Ten ne, že na vlastní rozkoše používal zisk z dobré organizace výroby, ale k rozvoji firmy, k zaměstnání dělníků, zvýšení jejich úrovně a zvýšení i školství, bylo baťovské školství velmi kvalitní a teda druhý Josef Hlávka, architekt, vydělával Hlávkovy koleje, vydělal a dal všechen svůj majetek ve prospěch českého národa na podporu studia chudých studentů. Jo? Čili to ne každý kapitalista. Kapitalista je ten, který vlastně teď vidíme ty kapitalisty, že oni potřebují jakkoliv, nikoliv organizováním, protože organizační práce, jaký práce, získat prostředky
a ty prostředky používají k zhýralostem. To je jako, staví si různé velkovily a tohle to ono a to. Nikoliv, že získají prostředky a použijí je k zlepšení přírody, života všech lidí, vzdělání všech lidí a atd. A to nastalo masově v 19. století, proto musela přijít katastrofa první světové války, která byla strašná. Můj děda jménem Staněk, otcův, říkal, do první světové války šli slušní vychovaní hoši na vojnu, do války, a vrátili se úplně demoralizovaná banda. Odsud vešli komunisti, socialisti, všichni rabiáti, i nacisti nakonec a teda právě z té první světové války. A do té doby byli slušně, relativně slušně vychovaní křesťanští hoši. Protože křesťanství nese v sobě ty základní rysy ještě stále z principu Krista vyzařující. Takhle jako já to pojímám a já bych potom rozebral tu první světovou válku jednak podle toho obecného pohybu a záměru těch válčících stran a jednak podle vzpomínek těch, co tam byli a co to měl za následek. A totéž druhá světová válka, a teda, ale dneska zrovna mě nejde, jak říkám, těžko se mě vyjadřuje, jede huba normálně, ale... Naopak, když si to potom vám to pošlu, no. Vidíte, jak to bylo pěkné. Jo? Prostě taková jakási přirozená hezká energie ve vás je. No. A hezké souvislé myšlenky. Pane doktore, mám jednu otázku, co mě tam tak napadla. No. Když se to, co přinesl Ježíš, jmenuje křesťanství, jak moc důležitý je křest v tom celém, když je to od toho i pojmenováno? Je hodně důležitý, a sice ne ten symbolický, ale ten, co provádí právě relativně nejstrnulejší, ale nejpůvodnější východní ortodoxní křesťanství, a to jest na nový rok ponoření celý do vody. A já vám řeknu, že jsem přišel na to a pozoroval energie, že v podstatě já dělám křest vlastně každý den a je to silně, silně zvyšující vitalitu a imunitu. Studenou vodou se krátce ostříknout, protože ono ten výsledek je ten, ráno, jak se tam, tak se, přestože to je jako nepříjemný, tak výsledek je ten, že ta studená voda srazí totiž tu nemocnou nebo opotřebovanou auru. Ten magnetismus tělesný. A teplá bere dobrý magnetismus i špatný a studená jenom špatný. A to byl princip, proto vstupovali do vody a ponořil se, jako, a vyložilo se to pro tento život živočišný, se ponořil a vynořil se jako člověk duchovní novej. Pro novej život. A to má význam. A to tak bylo nazýváno křestem? Jako? Ano. Já vůbec pravoslavní to stále dělají, dokonce Putin předváděl na nový rok. Jo? Takže oni to, jako ne že je jednou někdo pokřtí, ale oni to obnovují. Ano, každý na nový rok se v pravoslavné církvi obnovují křest. Mhm. A to je velmi účelné a dokonce funkční a prodlužuje to život a všechno. A proto ta pravoslavná církev, to je přesto, že ona by se řeklo
ti popy a tak, jako, jakou mají přednost před katolickými kněžími, kteří jako se vzdají manželství a tedy, aby se mohli plně věnovat. Část z nich to dělá, část je to jinak. Aby se mohli věnovat šíření slova Božího, a to je taky práce a namahává a vyčerpávající. A podívejte se, u nás byl 40 roků ateismus propagovaný a církve se ještě doteďka nezmotořily. V Rusku byl 70 roků ateismus. A teď je tam pravoslavná církev a za rok, za já nevím, 10 let Putinova prezidentství se postavilo 23 tisíc kostelů. Postavilo nově. Ne, že udržovalo. Totálně se všechno vrátilo a ve sčítání lidů pravoslavný vyznání zaznamenává každý u nás, zaznamená většina bez vyznání. Ve sčítání se přihlásí. Nemůže to být u nás dané tím rozporem, že lidi vlastně neví, jestli patří ke katolické, nebo jestli by radši chtěli patřit k nějaké českobraterské. Ne, to si můžou vybrat. Je mi to jasné, ale je spousta lidí, já osobně si myslím, že u nás nevěřící lidé skoro neexistují. Jo? No, jsou to ti něcisti oni uvnitř, když začnou pátrat v sobě, což na to schválně nemají čas, tak zjistí, že jsou věřící. Jenom pak narazí při tom hledání často na rozpor toho, jestli by chtěli patřit k tomu Janu Husovi a do té linie. Neboli nechtějí do církve, myslíte. Nechtějí se přihlašovat k církvi. Jenže to je základní princip křesťanství, nesuďte. Svádějí to na rok 1620 a na rozdělení. Ano, prostě. Ono to v roce 1914 bylo všechno 95% katolický a bigotně katolický a 5% ostře byl evangelický, já mám v rodině taky evangelíky a tak dále. Ne, že by tady byl ateismus, to ani náhodou. První světová válka ho zasela, protože když viděli, jak tam kněží žehnají, ale oni nežehnali, oni si mysleli, že žehnají dělům, ale oni nežehnali dělům, oni žehnali těm padlým, jo? Nebo těm vojákům dávali rozřešení. Jo? Ale zase satanisti chodí, vidíte, farář vám tam říká, že máte natáhnout brka za císaře pána a co je vám potom a vy podívejte se, jak kamaráda rozstřelili a z vás taky a zbavte se císaře pána a farářů a bude blahobyt a nebude žádná válka. Jo. No a těmito slovy a tak se stalo, že se vrátili a najednou tady bylo obrovské množství sociálních demokratů, který jako programově se hlásí jako bez vyznání, jo? Hlásili za první republiky a byli nejsilnější stranou. A z nich bojovní komunisti se vytvořili Gottwaldova větev. A za druhé války zrovna tak, no tak, co říct k Slovákům, když vyslali divizi do Ruska jménem Božím, Tiso, farář, jo, tam na bolševiky je rozstřílet a tak. A jak je možné, že po těch hrůzách první světové války, protože každý normálně cítící člověk musí válku zavrhnout už z principu. No. A protože si umí představit, co to bude znamenat, co to přinese. Jaké strašné neštěstí a jak když se řízneme při čištění mrkve, tak už kvílíme a tam někde říkáme, že jiný se má zabít. To je prostě neslučitelné. Jenom s obyčejným lidstvím, natož křesťanstvím. Jak je možné, že ti lidi zapomněli za pouhých 20 let, to znamená za tu skoro generaci,
jaké to je. Do toho přišla ta krize hospodářská a ta to spustila v roce 29 ten nástup Hitlera, anebo to byla vlastně nedořešená válka, která pokračovala? Oni už před tím, před první světovou válkou, tisk v moci určitých lidí štval k válce, takže když byla vyhlášena první světová válka, tak davy v Berlíně, v Paříži a ve Vídni jásali na ulicích, spontánně. Jediný národ, který byl proti válce, byli právě Češi. Jo? A utlučem je čepicema, ať je Německo a teda. A Hašek to popsal v tom článku, ve Vídni se rozšířila imbecilum bellicosa. Ve Vídni se rozšířila nová nemoc, imbecilum bellicosa, válečné zblbnutí. Jo? To nezachvátilo Česko. Česko, když mobilizovali, tak na vagonech bylo napsané, Marie Tereza prohrála Slezsko, ale ty Francku prohráš všecko. Mně právě přijde zvláštní, že oni to dostali do toho stavu, že se šlo dál pak bojovat a že se u té druhé války proti tomu nikdo nestavěl. Jo? Ne, naopak, oni udělali vítězové, totiž právě se nechovali jako křesťani. To je jako velký křesťan Ferdinand a katolík Ferdinand II. Nechal 21 svých odpůrců párat břicho a usekávat a čtvrtit za přihlížení davu křesťanů, kterým se to úžasně líbilo. Jo? Jeden vzor a druhý vzor účastníci Versailleské smlouvy o míru s Německem skutečně poškodili Němce a Maďary a nespravedlivě je ožebračili. I když Němci, je pravda, že to vyvolali, já to o tom budu mluvit, připravovali a vyvolali a proto zabili Ferdinanda, který byl proti válce a oni a na základě těch křivd vystoupil Hitler a vidíte je a tohle to a my jsme vyhráli válku a oni z nás udělali tady tohle a já jim ukážu. A ze začátku byl k smíchu, měl několik poslanců v Říšském sněmu, nacistická strana, a nastala hospodářská krize, zbídačení mas a Hitlerova strana se stala nejsilnější. Připravil úderky, vezmeme moc, ale ne tak, aby nám mohli bodnout dýku do zad. A převzali moc za pomocí požáru Říšského sněmu, nebo aby zautočil na Polsko, tak fal Gliwice, fingované přepadení Gliwice, což se děje do dneška, například novinář Kuciak byl určitě, druhý den věděli všichni, že ho určitě zabil Fico, včetně slovenského prezidenta, který ho vyzval k demisi, z důvodu podezření účasti na vraždě. Vyletěli Vrbětice a v určitou dobu rázem bylo jasný, že ho to vyhodili do vzduchu Rusové. Protože tam byli vyfoceni dva ty agenti, nějaký ten Myškin a Šiškin, kteří tam skutečně byli a nevěděli, že jsou sledovaní, focení, protože oni se většinou sledují, ty agenti. Jo? A ten, kdo to vyhodil,
počkal na vhodný okamžik, to je těch 7 let. Pak předložil fotky Myškina a Šiškina a řekl, vidíte, ten to vyhodil, i když ten první sklad vyletěl měsíc předtím, než tam Myškina a Šiškin byli. No? A to, co ty rusožrouti, co rozpoutali tady, je typický satanisti štvoucí do války, protože oni potřebují nějaké střetnutí. Jenom Putin je absolutně tak prozíravý, že se nenechává věcovat. Oni potřebují, ta hospodářská situace, tak jak to vidíte, je na krach. Potřebují prodat zbraně, které jsou navyráběny starých zbraní, habaděj ve skladech, načištěných peněz a to všecko. A proto by bylo nutné někde nějaká válka, ale ne atomová, ať se tam hodně vystřílí a to. Jo? Pro mě je nejsmutnější částí tady toho celého to volání po ekologii, no, které je správné, no, ale ještě jsem neslyšel žádného ekologa, že by chtěl omezovat válku a výrobu zbraní. Protože válka se ekologicky vést nedá. Tak. A vždycky ta válka způsobí mnohem větší hrůzy z hlediska ekologie, no, než jakékoliv mírové využití, i kdyby jsme neměli odlučovače na uhelných elektrárnách. No. Prostě tak by to bylo pořád menší, no, zlo, než když začnou někde bouchat bomby a zůstávají tam ty frakce těch výbušnin. Jo, jasně. Nehledě na nějaké obohacené urany a podobně, nebo ochuzené urany. Já. A vemte si Vrbětice, do dneška nejsou pořádně uklizené, no, a to tam bouchly jenom samé běžné konvenční zbraně. No. No. A do dneška z těch lesů není ani doporučeno jíst houby, no, a jíst nic, no, protože, no, nikdo netuší, no, vlastně, tak, co tam je. Tak to je vyloženě jako katastrofa, kterou nespůsobil ten, kdo a žádnej... to povětří. To způsobil ten, kdo pro jakési válečné štváčství to, no, vyhodil do povětří, nebo pro nějaké kamuflování, no, biznisu. Dobře. Jo.